Dana. Přemýšlet. Odpověď. Žena přemýšlí o odpovědi. Chlapec. Cítit. Smutek. Chlapec je smutný. Lidé. Jet. Los Angeles. Lidé jedou do Los Angeles. Dívka. Přijít. Kamera. Dívka přichází ke kameře. Operátorka. Mluvit. Zákazník. Operátorka mluví se zákazníkem. Žena přemýšlí o odpovědi. Chlapec je smutný. Lidé jedou do Los Angeles. Dívka přichází ke kameře. Operátorka mluví se zákazníkem.